Tě sebou vláčet tak velký ocas. Jo, byl pořád sám, zkrátka každičkej děl. No což, přestávka skončila. Pořád mi nikdo nebyl rozezlený, jo, konečně má toho, kdo mu zabrat dá. Mám ještě lepšího nejlepšího kamaráda. Teď už jasně chápu, že můj skutečný nejlepší kamarád je tak opiskou. Teď už ví, že má ho mít toho, kdo mu už vážně nedá klid. Ten a to Petře, tak opisku Perry, vy mě společně zachraňujete. Chci tě ujistit, že si tě vážím, ptakopisku Perry. Vážím si tě, opravdu. Jsem podle tebe padouch, co? Děkuji, ptakopisku Perry.